Tak a teď je čas na avizovaný rozhovor. Zdeněk Zajíček, viceprezident Hospodářské komory. Dobrý večer. Dobrý den, děkuji za pozvání. Tak, pane Zajíčku, známe se dlouho, máte za sebou spoustu zkušeností ve státní správě a teď jste viceprezidentem Hospodářské komory. A já začnu samozřejmě tématem, které se týká Hospodářské komory. Ne snad, že by mě nezajímal váš názor na inflaci, na vývoj státního dluhu. Možná k tomu dojdeme, ale teď škodovka, jo. Respektive automobilový průmysl. Já k tomu mám opravdu spoustu otázek. První. Škodovka teď nevyrábí, tedy od pondělka nebude vyrábět údajně na týden, protože je nedostatek čipu. TPCA spustilo znova výrobu, ale bylo několik týdnů odstaveno, protože byl nedostatek čipu. Hyundai v Nošovicích říká, že čip ještě nějaké má, protože sám ten koncern je vyrábí, takže má relativně výhodu, ale nemusí to vytrvat dlouho. A do toho máme číslo 8 až 10% českého HDP je tvořeno automobilovým průmyslem. Co s tím bude? No je to vážný problém. Jak si zásoba materiálu pro podniky, jako je automobilový průmysl, je klíčová a v okamžiku, kdy ať už nastane covid, nebo se zablokuje Suezský průplav, nebo jakákoliv jiná bariéra, která vznikne v dovozu zboží, jako jsou například čipy, ale nejsou to dneska jenom čipy, byť to je asi dominantní problém, tak nám to samozřejmě naše hospodářství, automobilový průmysl a tím pádem celý navazující průmysl, který samozřejmě navazuje třeba na ty podniky, které jste zmiňoval, tak mají problém a bude se to dotýkat výkonu našeho hospodářství. No a teď ty auta, protože čipy nejsou. Já jsem netušil, že čipy může být tak obrovský problém. Miniaturní součástka, který bylo vždycky všude dost, nikdo to moc neřešil, najednou neexistuje. Otázka je proč. A za druhé, takhle miniaturní součástka v podstatě má jako dobrý potenciál vážně poškodit naše hospodářství. No tak a proč to je? Víte o tom něco? Já jsem to jako nevěděl, tuhle informaci. Musíte to přece samozřejmě komoře řešit, protože 10% HDP automobilový průmysl, který se může zastavit během Je to obrovský problém. Samozřejmě v tuhletu chvíli můžeme říct, že jsme součástí náš automobilový průmysl. Ty velké podniky jsou součástí nadnárodních koncernů. Tak to není jenom problém České republiky. Nepochybně je to problém koncernu Volkswagen nebo kteréhokoliv jiného velkého koncernu. Byť, jak jste tady zmínil, některé ty koncerny například z Asie, tak jsou na tom o něco lépe, protože dneska třeba dominantně se ty čipy a některé ty komponenty do těch čipů spíš dají sehnat právě v Asii a nedají se sehnat v Evropě. Primárně asi ten důvod je samozřejmě surovina, která pro tu výrobu je nezbytná, která je dosažitelná někde jinde než v tuhletu chvíli v Evropě a také, že se ta výroba přesunula tam. Mimo jiné, my jsme tady ve své době, co se týká tady čipů nebo polovodičů a dalších takových komponentů, tak jsme byli jako Česká republika nebo Československo ještě relativně na výši. Teď tady nemáme základnu nebo nemáme tady podniky, které by toho byly schopny. A teď ceny těch aut, zase u těch aut. Já jsem četl, že právě kvůli těm ekologickým předpisům, které tedy sebou nese ten Green Deal, ty všechny auta budou muset být vybaveny poměrně sofistikovanými systémy na snížení emisí a tak. Což u těch malých aut zvedne cenu poměrně rychle nahoru a říká se, že ta malá auta možná se nebudou vyrábět v takové míře a tak, protože budou prostě strašlivě drahá. Slyšel jsem to, že možná Škoda Fabia za 2-3 roky by mohla stát 500 tisíc korun v základní verzi právě kvůli těmhletěm systémům. Do toho přijde čínská automobilka. Všichni si mysleli, že čínský auta budou strašlivě levný. Včera oznámili vstup na český trh, jedna z čínských automobilek. No jo, ale nejlevnější auto, který nabízí, stojí skoro 700 tisíc. To si myslím, že spoustu lidí jako vyléčilo ze snu z toho, že tady budou auta za 150 tisíc korun. Máte představu, co bude s cenami aut? Já si myslím, že ten rychlý postup v tom Green Dealu, který jste naznačil ve vztahu teda k omezování spalovacích motorů, nepochybně bude mít velký vliv na růst cen. Kromě jiných komponentů, tady čipy už jsme zmínili, ale bude to všechno ostatní, co s tím bude souviset. Čistý přechod na elektrickou energii nebo na auta, na elektrický pohon, znamená mít vybudovanou infrastrukturu, to jsou dobíjecí stanice, nestačí, ve většině případů nebude stačit jenom zásuvka u někoho doma, ale bude potřeba dobíjet častěji, to znamená dostupnost těchto nabíjecích stanic po celé republice, téměř kdekoliv na chodníku, na to nejsme vůbec
vůbec připraveni a budou to obrovské náklady. A za sebe říkám, že si to nedokážu vůbec představit v tom termínu, který je odhadován. Toho náš premiér říká, že v roce 2035, kde se teda má skončit ta výroba spalovacích motorů, že to nebudeme jako respektovat. Já jsem říkal, to je výborný. Tomu gratuluju, ale o tom přeci nebude rozhodovat vláda, protože ty podniky, automobilové podniky, ten koncový výrobce, na který jsou navázány tisíce malých či větších firem jako subdodavatele, od dodavatelů dílů přes uklízecí služby, energetiku a tak dále. No tak ti majitele toho Volkswagenu nebo Hyundai u nás jako nejsou. My nebudeme rozhodovat, jestli budou vyrábět spalovací motory nebo ne. Prostě když to Evropská unie zakáže, tak je prostě vyrábět nebudeme, leda, že by si, já nevím, Agrofert pořídil výrobu spalovacích motorů nebo něco podobného. Tak. Je to tak? Jsme součástí těch koncernů a ty rozhodnutí na té celoevropské nebo dokonce celosvětové úrovni prostě padla. Jde se tímhle směrem. Nevidím to jako reálné. Mnoho lidí nebude mít auto nebo budou v ohrožení, že jejich staré auto dojezdí a nebudou mít na to, aby si pořídili nové. To je vážný problém, který nás čeká. A s tím souvisí mimo jiné teda i práce pro lidi, kteří v automotiv pracují nebo budou pracovat. No jasně, struktura průmyslu, k tomu dojdeme. Ale tak jedním z vašich životních úkolů nebo výzev bylo dělat náměstka na ministerstvu vnitra, když se zaváděly checkpointy, datové schránky a podobné věci, pokud si dobře pamatuju. Digitalizace. A digitalizace, to je téma, který rezonuje veřejností nejméně 15 roků. Jo. Neznám jednoho jediného politika, který by říkal, že digitalizace je špatně. Všichni říkají, že digitalizace je budoucnost. A já se ptám, není to budoucnost jako navždy? Protože já nevím, jo. Já mám svého kamaráda lékaře a on mi ukazoval prakticky, co musí vyplňovat do různých státních registrů a jak dlouho mu to trvá. Třeba vyplnění všech potřebných údajů o jednom očkovaném člověku mu opravdu trvalo 25 minut. Jo. A když teda teď někdo říká, že mají lékaři očkovat, dejme tomu 20 lidí denně, no tak by krát 25 strávili několik hodin vyplňováním údajů. Proč to jako nejde? Proč ta digitalizace neusnadňuje práci? Proč se to pojme tak, že to spíše práci přidělává? Proč je to tak strašlivě drahý a proč s tím nedokážeme vůbec nic udělat? Určitě máte v tom, co jste zmiňoval, tak máte pravdu, ale dávám lepší příklad nebo srovnání. Podívejte se v tom komerčním sektoru, jestli to jde nebo nejde. Internetové bankovnictví je přece také digitalizace procesů, které jsou v bankách. Užívají to lidi? Jsou jich miliony, kteří denně používají účet. Je to jednoduchý, je to přirozený, dneska už o tom nikdo neuvažuje a vlastně tam není ani věková bariéra. Moje maminka, která je skoro 80 let, tak používá internetové bankovnictví skoro denně, stejně tak jako můj syn, nebo ho používám já. To znamená, jde udělat systém, který je uživatelsky příjemný, funkční, mimo jiné pomáhá úplně stejně těm pracovníkům v bance, jako pomáhá klientům. Takže jde to udělat, ale my musíme jít právě touhletou cestou, aby jsme ty věci dělali tak, aby ty lidi je chtěli používat, bavilo je to a usnadňovalo jim to práci. To se nám ve státě moc nedaří. To je no mimochodem by logicky měl klesat počet úředníků, ale počet úředníků stále stoupá. To je prostě, já to prostě nechápu, se přiznám, to prostě nechápu. Říkáme, budeme digitalizovat, budeme sdílet data a tak dále a počet úředníků stoupá. Je daleko větší než v době, kdy počítače se používaly pro psaní dopisů před 25 lety a ten počet agent nestoupl. Tak mi to nějak vysvětlete. Já bych trošku polemizoval s tím, jestli stoupnul nebo nestoupil. Stále vzrůstá počet agent, které se řeší, protože téměř musíme mít zákon úplně na všechno. První věc, z toho vyplývá regulace. A pokud už někomu nařídíte nějakou povinnost, že má něco plnit, tak ji musíte kontrolovat, jinak nemá smysl, že ji ukládáte. A to jsou mimo jiné ty pracovní místa, které v posledních 5 letech naběhly. A to jsou 10 000 nových zaměstnanců, které státní správa přijala mimo jiné na kontroly, které občas končí teatrálními akcemi některých ministrů. Když vstoupí do podniku. Takže, jo, myslíte ministryni Maláčovou, jak vyrazili, oni si říkají hustá dvojka, vyrazili kontrolovat to pracovní podmínky do nějakého podniku. Celkem nepřekvapivě se to vedení toho podniku moc nelíbilo. No, tomu, jako to rozumím. Se nedivím. Myslím, že se to nelíbilo žádnému podnikateli a mně to připadalo velmi nevkusné a nevhodné. Mimo jiné si myslím, že někdo by dokonce na to mohl pohlížet jako na zneužití pravomoci, protože v tuhle chvíli tam ten minister nebyl jako ten kontrolní orgán a neřídí tu kontrolu.
kontrolu. Jo? Takže já si myslím, že to bylo překročení k zajímavému určitě, tématu, jo, určitě protože, jako velké jo, překročení hranice. Jako odboček jako k hrozně zajímavému tématu, protože tohle to jsem třeba vůbec nepochopil, jak se to může stát. Jo? Já jsem si myslel, že ti vládní úředníci jsou docela jako rozumní lidi, že i když ministr je někdy třeba praštěný, že mu vysvětlí náměstci a ten aparát ministerstva, že jsou věci, které se jako nedělají. Jo. Mimochodem, já tu zítra budu mít jenom Maláčovou, tak se na to jako zeptám, co to mělo být, protože přeci ministerstvo práce a sociálních věcí má svoje kontrolní orgány, má svoje úřady práce, které mají inspekce práce, inspekce prostě toho, oblastní inspekce to, práce, která je od toho, aby kontrolovala pracovní podmínky. A ministr je hlavou toho ministerstva, celého toho správního molochu. A ministr vyrazí kontrolovat pracovní podmínky. To mi přijde jako stejný, jako když třeba ministrině Schillerová by k nám do televize přijela kontrolovat účetnictví. Přesně tak. Jo, úplně jako, jak jste to jako řekl, lépe bych to neřekl. Tohle to si myslím, že skutečně by se dít nemělo. A buď by to měl být ten úřední aparát, který to ministrovi rozmluví, anebo by měl mít ministr dostatek sebeúcty, mimo jiné k těm kontrolním orgánům, protože je vystavuje zbytečnému mediálnímu tlaku, protože oni dělají svoji práci a mají dělat co nejlíp. No. Ale není potřeba k tomu dělat ani reportáže, ani si dělat selfiečka v podniku, mimo jiné jako ochrana osobních údajů a další věci byly totálně překročeny. To by se snad nedovolil kdokoliv jiný. To je pozoruhodné. Ale zpátky k té digitalizaci, to mě prostě vrtá hlavou. Proč to nejsme schopni uchopit tak, aby to lidem fyzicky pomohlo? Proč to je tak, že jediná digitalizace spočívá v tom, že se ty údaje z papíru přepíšou do počítače a k tomu se pořídí nějaký registr, který zase nemluví s jiným registrem. Proč? V těch bankách to museli udělat stejně. Ty procesy byly stejně složité a stejně byrokratické. Banky jsou taky velké instituce, podobně jako úřady. Tam si sedli analytici, podívali se na ty procesy a řekli, a budeme je dělat jinak. Prostě je zjednodušíme. A některé ty kroky prostě škrtly, protože v tom papíru se dělat museli, to nešlo zařídit jinak. A v té digitální podobě to najednou jde. Protože mimo jiné, jakákoliv změna toho dokumentu je vidět v té digitální podobě, to se rozklíčuje velmi jednoduché. Každá ten úkon a transakce zanechává nějakou auditní stopu. A tohle to málo kdy udělá ten stát, že by vzal ten proces, udělal tu podrobnou analýzu a prostě řekl, tohle budeme dělat jinak, nebo dokonce by mohl říct, no tohle už nebudeme dělat vůbec, protože to není potřeba. Vemte si, kolikrát vy musíte a já, nebo kdokoliv z nás, znovu a znovu vyplňovat údaje, které ty úřady vědí, akorát si je mezi sebou neposkytují. Já vám dám takový příklad, jo. Já jsem si byl zažádat o řidičský průkaz, jo. A musel jsem vyplnit žlutý formulář. Já jsem si myslel, že to stáhnu z internetu. Tak jsem si ho vytiskl na internetu, vytiskl jsem si doma ten formulář, ten jsem si vyplnil teda na počítači a ten jsem tam jakoby přines. A oni mi řekli, že ne, že to takhle nejde, že tamhle v krabici nebo v nějakým stojanu je žlutý formulář, který je předepsaný. Já říkám, ale to je přesně ten samej. Ale oni řekli ne. Takže já jsem si tam musel to opsat rukou, tam na místě u okýnka, to, co tam bylo, a pak to bylo v pořádku. No, občas musíte jít do toho střetu, teď myslím, jako pokud jste ve vedení toho ministerstva, jste ministr, náměstek, kdo to má na starosti, a prostě říct, ale my to uděláme jinak a trvat na tom a dotáhnout to do konce. A já si myslím, že občas lidé, kteří přicházejí do vedení ministerstva, tak buď o té agendě tolik nevědí, znamená, jak si navrh mají ti, kteří tu agendu znají, ten úřední aparát, nebo nemají tu odvahu, aby se tomu postavili a řekli, ale my to tak potřebujeme, protože tenhle ten stát bude fungovat jinak. A ta odvaha schází. Obecně odvaha schází v politice v tom, aby se takovéhle zásadní věci změnily. No, odvaha schází, ale teď, když poslouchám tu volební kampaň, jo, to je jako přehlídka revolučních změn. Akorát, jak už jsme přece jenom máme nějaké roky, tak víme, že kampaně se vedou a realita jde jinudy. Co je největší blbost té reklamní kampaně, kterou teď sledujete? Já tomu schválně říkám reklamní kampaň, jo, protože to není žádná volební kampaň, to je regulérně reklamní kampaň jednotlivých stran. Jak nalákat potenciální kupující, respektive ty, kteří zhůvěřile hodí lístek do volební urny právě té strany. A k tomu ještě jedna otázka k těm volbám. Způsob hlasování je zhruba 100 let stejný, když jsme u té digitalizaci. Já jsem se tady politiku ptal xkrát, proč nemůžeme hlasovat elektronicky. A v zásadě jsem vůbec nepochopil jejich odpověď. Jeden říká, že je to proto, že je to svátek demokracie, takže se máme hezky oblíknout a jít do nejbližší školy a tam jakoby volit. Druhý říká, že se to nedá zabezpečit, to znamená, že by se to falšovalo. Jeden mi dokonce říkal, že je to proto, že existují despotičtí otcové
rodin, který by stáli nad členy své rodiny a donutili je kliknout na stranu, kterou chtějí oni, zatímco takhle mají ty členové rodiny svobodu, že jdou za tu plentu a takovýhle věci. To není problém. Je to hodně otázek. Elektronické volby nejsou otázka technologie. To se dá zabezpečit. Ta technologie je dneska natolik vyspělá, aby dokázala anonymizovat ten hlas, aby skutečně se všichni cítili bezpečně. A věřím tomu a jsem o tom přesvědčen, že se dá zabezpečit i to, aby nebylo možné manipulovat, řekněme, s odevzdaným hlasem a tím či oným směrem. Spíš si myslím, že to je skutečně otázka kulturní a jaksi celospolečenské dohody, která tam je. A mnozí opravdu varují před tím, tedy, že by mohlo dojít k nějakému posunu, kdyby se hlasovalo takhle na dálku. Takže v technologii je to jak není. Jak posunu? Jako politických preferencí? Protože by byla politických větší preference, účast. Že by mohla být a určitě by nepochybně pro mnoho lidí to bylo dostupnější a mohli by hlasovat na dálku, tak by byla vyšší účast. A nikdo podle mého názoru není úplně v tuhletu chvíli schopen odhadnout, kterým směrem by se samozřejmě ten vývoj prosadil. No ne, protože stranu, je to pravda i teď, v téhle, promiňte, že vám skáču do řeči. I v téhle vypjaté době politicky Babiš je největší nebezpečí pro naše budoucnost, pro naše děti, Fiala je největší nebezpečí a Okamura taky. I v téhle nejvypjatější době pouze 60% lidí říká, že určitě půjdou k volbám. Těch 40% tam jako nejde. Já si myslím, že by mělo být zájmem politiku, aby ten počet byl co nejvyšší. Ne? Určitě. Já si myslím, že to má být zájmem a možná proto reklamní kampaň, kterou jste nazval volbami, nebo volební kampaní, reklamní kampaní. Protože to je opravdu snaha. V první řadě zvednout ty lidi jaksi ze svých židlí, gaučů a přinutit je k tomu nebo vyzvat je k tomu, aby šli volit a šli k volbám. Ty elektronické volby by mohly samozřejmě zvýšit tu volební účast. Bylo by to asi reprezentativnější, ale jak už jsem říkal, je to o tom, aby si všichni uvědomili ty důsledky, které tady jsou. Myslím si, že se nevyhneme stejně do budoucna v následujících, a teďkon můj odhad je 5, maximálně 10 let, stejně téma elektronických voleb bude na stole a myslím si, že v tomto směru nás možná některé státy předběhnou a že nám ukážou tuhletu cestu a možná nám dají i odvahu se k tomuhle kroku rozhodnout. Zatím ta vůle tady není a myslím si, že to je ve všech stranách. To vám potvrzuju, tady není nikdo, kdo by mi řekl, že je to dobrý nápad, akorát jsem nikdy nepochopil ty důvody, proč ne, ale tak asi... Technologie to umí. Asi nejsem ten pravý. To je opravdu, je možné věřit. A ty největší blbosti ty volební kampaně, samozřejmě s ohledem na hospodářství, že jste viceprezident hospodářské komory. Já nevím, jestli tam slyším, jak říkáte, blbosti. Já si myslím, že mnozí z těch, kteří zjednodušují z jistého úhlu pohledu to, co chtějí sdělit, tak jsou vážná sdělení. Já třeba otázku zadlužení České republiky a dopadů, které to může mít na každého z nás, tak vnímám velmi, velmi silně. A jsou mnohé politické strany a politické uskupení, které to zmiňují. Hospodářská komora mezi ně patří taky. Protože si velmi dobře uvědomujeme to, že z něčeho jednou budeme muset ty dluhy splatit. Nejsme ve vzduchoprázdnu a neřídíme se v těch ekonomických otázkách sami o sebe a tohle nás může limitovat. Jakákoliv další krize, která by přišla, já si ji nepřeju, ale kterákoliv další krize, která by mohla přijít, už by znamenala opravdu ale fatální problém. Lidi jsou samozřejmě zodpovědní. Téma zadlužování státu rezonovalo kampaněmi třeba v roce 2010 a tak. Řecká cesta, to je to největší riziko. Akorát potíž byla v tom, že podle mě většina lidí si tehdy myslela, že pokud se dramaticky zadlužíme, že prostě nebudou se vyplácet důchody, opravdu poklesnou mzdy, opravdu nebudou dostupné veřejné služby jako zdravotnictví a tak, a že tedy ten stát a ty služby začne kolabovat. Teď si ověřili, že to tak není. A podle mýho soudu to nikoho moc nezajímá. Samozřejmě není to úplně ústřední téma, byť vidím, že spousta stran se snaží z toho udělat ústřední téma se zadlužení státu. Mám prostě určité pochybnosti, jestli to lidi veřejnost akceptují, protože je zase spousta stran, kteří říkají, ale ne, to není, je to v pohodě. 300 miliard je v pohodě, podívejte se, půjčujou nám dál, důchody se zvyšujou a zvyšovat budou, budeme stavit dálnice, silnice, tunely a já nevím co všechno a všechno je v pořádku a jsme pořád čtvrtá nebo pátá nejmín zadlužená země v Evropě. Kdyby jsme se nezadlužovali, tak to bychom byli ale hlupáci, protože všichni ostatní zadlužují a takhle pořád dokola. Máte pravdu, že možná jsme takhle na tom pátém místě, ale v tuhle chvíli, v ten okamžik jsme na druhém místě nejrychleji
se zadlužující zemí v Evropě. A to před náma je akorát Kypr, který přece jenom velikosti není srovnatelný. Jo. No tak pak jsme skoro první. Teda řekněme z těch ekonomik, které jsou střední, a to je vážná věc. Ano, teď nám ještě půjčují, ale otázka, jak dlouho nám ještě někdo bude půjčovat. To jednou skončí. Řecko si taky myslelo, že si pořád bude moci do nekonečna půjčovat, a nakonec to zbuchlo, tak říkajíc, a bylo potřeba přijmout jako tvrdá razantní opatření, včetně toho, že se snížily důchody, sociální dávky a další věci. To tady reálně může hrozit a z mého pohledu nevystačíme si jenom tím, že budeme spoléhat na růst, ekonomický růst, který teďkon v tuhletu chvíli vypadá, že bude, ale ten ekonomický růst v tuhletu chvíli nám možná bude pokrývat tu dluhovou službu, kterou máme. Každé půjčené peníze jsou s nějakým úrokem a to tak budeme schopni vracet. Ekonomický růst bude? Tak je, v tuhletu chvíli je, jsou optimistické výhledy toho, že ten ekonomický růst je. Já se bojím toho, jak už jsem tady říkal, kdyby přišla jakákoliv krize, tak my spoleháme na ekonomický růst, který může se zastavit nebo zpomalit, a v ten okamžik máme velký problém. Vy jste mi dával graf, který vaše hospodářská komora dneska veřejnila, a to jsou překážky podnikání. A poprosím režii, jestli by nám ho nepromítl. Mm-hmm. Tak a největší úskalí rozvoje podnikání v roce 22. A ty první dva, přes skoro 70% náklady na pracovní sílu a nedostatek pracovní síly. Říká se, že nám chybí až 350 tisíc pracovníků, který logicky tady prostě nejsou. Těch nezaměstnaných lidí, kteří jsou, no tak buď jsou nekvalifikovaní, nebo jinak kvalifikovaní, nebo prostě nemají pracovní návyky. Mezi nimi 350 tisíc lidí jako nenajdeme. Ne, tak máme registrovaných zhruba okolo 100 tisíc teda nezaměstnaných, ale ta potřeba je skutečně taková, kterou říkáte. To znamená, potřebujeme nějakých dalších 200-250 tisíc zaměstnanců a máme několik cest, jak samozřejmě tohleto řešit. Jeden z nich je samozřejmě pozvat znovu a otevřít cestu k tomu, aby se mohli přijít zahraniční pracovníci, ať už je to Ukrajina, Srbsko, případně další státy, které určitě pro určité typy profesí by nám mohly pomoct. Ale druhá věc je, že si musíme začít pomáhat i uvnitř a umožnit a více zflexibilnit některé úvazky. Třeba částečné úvazky, které dneska pružné nejsou, ať už jsou to maminky na mateřské dovolené nebo pracující důchodci, tak odstranit veškeré bariéry, které by umožnily to, aby do té práce mohli jít, byť na částeční úvazek. Tak mimochodem 350 tisíc platů znamená 350 tisíc různě velkých odvodů na sociální pojištění, zdravotní pojištění a sražených daní. Ono to zase není tak málo. Není to málo a samozřejmě ty peníze, které se vynaloží na vytvoření toho pracovního místa, ty pracovní místa mimo jiné jsou, ale nemáme třeba dostatek kvalifikované pracovní síly. A co s tím jako dělat? Já jsem slyšel hrůzostrašný historky třeba o vydávání pracovních výst ve Lvově a na Ukrajině a v Kyjevě, jak je to skorumpované, jak jsou okolo toho mafie, okolo české ambasády, ne, že by to snad organizovali pracovníci české ambasády, ale jsou okolo toho mafie, se tam s tím čele obchoduje, to je věc, kterou jsem jako netušil. Jo. To druhý, já mám trochu pochybnosti, jestli třeba Bělorusové nebo Srbové by tady chtěli masivně pracovat, já nevím, zemědělství a podobně, já mám trochu jako pochybnosti, protože mnohdy máme zkreslené představy, my jako Češi o životní úrovni výdělků třeba v Bělorusku nebo v Srbsku. Ty lidi jsou, neříkám, že to pokryje celou tu potřebu, o které se tady bavíme, a pokud jsou, tak není důvod, proč je nepozvat a proč je sem nepřizvat. Nemáme mluvit ale jenom o profesích, jako je zemědělství a nebo je pozice u pracovní linky. Máme mluvit také o lidech, které bychom tady rádi přivítali, ať už jsou vysokoškolsky vzdělaní a kteří by nám pomohli nastartovat některé obory podnikání, které třeba jsou dneska už zcela běžné v zahraničí ve světě, a my bychom je potřebovali sem dostat právě proto, aby jsme dělali zboží a služby s vyšší přidanou hodnotou. To je právě o tom nedostatku kvalifikované pracovní síly. Dneska se vynakládají 100 miliony až miliardy korun z rozpočtu ročně na rekvalifikace a zvyšování kvalifikací. Akorát mám pocit, že školíme lidi, kteří nevědí, proč to absolvují, protože to uplatnění nenajdou. Jo? A tam by zaměstnavatelé potřebovali. Oba jsme dělali náměstky na ministerstvech různých, a teda na školství, vy na financích, spravedlnosti, na vnitru. Tak máme o těch rekvalifikačních kurzech a programech na tyhle ty školení svoji představu. Já jsem byl přesvědčen, že to bylo přihrávání peněz přáteleným firmám a smlouvy tam byly uzavřeny na několik let a nikoho to v zásadě nezajímalo. Hlavně nikdo neměřil žádný
žádný výsledky. Přesně tak. A já myslím, že to je to, co naznačujete. My bychom potřebovali, aby tu poptávku vyvolávali ty zaměstnavatelé, protože ty vytvářejí ty místa. Ty to bylo budou platit tu mzdu. Jo. Firmy se domluvily na ministerstvu, uzavřeli smlouvu na 3 roky. A ty školící, jo? A my potřebujeme, aby ta Škodovka nebo TPC nebo kdokoliv další vyvolal tu poptávku, že už nebude potřebovat, řekněme, skladníka, ale bude potřebovat chytrého skladníka nebo pilota dronů, kterého budou potřebovat pro jakoukoliv činnost. A takové věci máme školit, protože pro ně bude práce. Tak to jsem teda zvědavý, jak tohle někdo na ministerstvu školství zorganizuje. No nic, ale možná jsem příliš. No možná na komoře uvidíme. Uvidíme, třeba do toho komora bude mít možnost víc mluvit. Děkuju vám za těchto 25 minut, pane Zajíc. Já vám moc krát děkuju, pane Soukupe.